Dámy a pánové, a tady ve Stromovce sedí vedle nás host, který má na krku sice akreditaci, ale mohl by tam mít zároveň stříbrnou olympijskou medaili. Lukáš Rohan. Lukáši, obrovská gratulace, potlesk potep pro tebe. Tvůj závod byl na programu jeden z prvních těch českých medailových i od nás. Obrovská gratulace. Co jsi stihl všechno v České republice od té doby, co jsi se z Tokia vrátil? Ahoj Katko a zdravím tady všechny přítomné ve Stromovce. Jsem moc rád, že vás tady vidím. Tak my jsme přiletěli vlastně včera s Jiřou Prskavcem a i s plavci, takže bylo nás víc. A moc jsem toho zatím nestihl, ale... Věřím tomu, že ten program, který mě čeká v těch následujících dnech, to jakoby dost zaplní a bude toho samozřejmě hodně. No zatím se toho trošku děsím a dokážu si to představit, ale zatím si to užívám. A jak se díváte na to, co se odehrává v Tokiu teď na výkon Josefa Dostála a bratrů Fuchsových? Přiznám se, že jsem četl jenom zprávy, nesledoval jsem to. Tak zatím měli vlastně jenom rozjížky, teď čeká semifinále a tam už samozřejmě budu fandit a moc se těším na to, že teďka ta moje role je vlastně v podstatě stejná, předtím jsme to sledovali v televizi v Tokiu, teď to budu sledovat v televizi akorát z Prahy. Lukáši, vraťme se přece jenom ještě k tvému olympijskému závodu. Ty jsi před olympijskými hrami patřil do okruhu spolufavoritů, nicméně nebyl jsi takovým tím jednoznačným želízkem v ohni. Co se ti při zpětném pohledu na závod povedlo pro to, že jsi opravdu v ten daný okamžik zajel super jízdu, prostě všechno klaplo a získal si prostě krásnou stříbrnou medaili. Co teď s odstupem času nejvíc ceníš? Tak já úplně nevím, jestli jsem patřil do toho okruhu spolufavoritů, ale... Lukáši patřil, když to říká Kateřina, nevymlouvejte se. To je pravda, olympijský vítězce se neodporuje, tak... Takže já si toho cením a děkuju za to. Já ti pak řeknu proč. Dobře. Ne, já musím říct, že jsem byl sám překvapený, když jsem si četl článek, co vyšel na stránkách naší mezinárodní federace, že mě tam zmínili asi mezi 6 závodníky té mé kategorie, že bych mohl jet o medaile. A já sám jsem si jako věřil, že když se mi to povede, tak na to mám, protože ten světový pohár v Troji mi to jako konečně ukázal a dokázal. A já měl vždycky problém podle mě v tom, že jsem si málo věřil. Že já jsem jezdil vždycky dobře, ale málo jsem si věřil a v těch závodech jsem to málo kdy jako dokázal prodat. A teď já jsem tam jel s tím, že jsem se dostal na olympiádu, že jsem si splnil můj jako dlouholetý cíl a teď jsem si to tam, nejel jsem si to tam užít, jel jsem tam podat maximální výkon, na který jsem byl podle mě připravený nejlíp, jak to šlo a to mě natolik uklidnilo, že jsem neměl důvod být nějak jako víc nervózní. Já jsem totiž měla na rozhovoru na Radiožurnál Sport před olympijskými hrami Honzu Milfajta, který s tebou spolupracuje právě po té mentální stránce. My jsme přátelé už mnoho let a on právě v tomto pořadu o tobě mluvil, že právě závody světového poháru v Troji tě mohli nakopnout, že on tě považuje za jednoho ze spolufavoritů a že si myslí, že to prostě může dopadnout. Zcela evidentně ti do hlavy viděl hodně. Jak moc ti třeba pomáhá právě ta mentální příprava? Tak já se musím přiznat, že zrovna váš rozhovor a ten podcast jsem poslouchal, když jsem měl autobusem na kvalifikaci. Zajímalo mě to a možná mě to i vlastně trochu nabudilo. A Honza mi pomáhá strašně moc. Vlastně já s ním spolupracuju poslední 2 roky, jestli se nepletu. A já jsem ho oslovil s tím, že jsem měl vlastně velký problém v tom, jak už jsem zmínil, že jsem na těch závodech nepodával to, co se mi jako dařilo při tréninku. A bylo vidět, že ta hlava není asi nastavená dobře. A díky nějakým jeho radám a zkušenostem jsem vlastně přišel na to, že to není taková věda a že všichni ostatní na tom startu jsou stejně, možná i víc nervózní než já a to člověka taky uklidní, když si to takovéhle věci víc všímá. No. A pak už se to tak nějak sešlo v ten daný okamžik a povedlo se to. Mě by na vás obou zajímala jedna věc. Vy jste vrcholoví sportovci, olympijští medailisté. Moje sportovní kariéra začala a skončila kdysi dávno v B týmu fotbalového klubu Tělovýchovná jednota Kraldvorských železáren. A když mi sportovec říká, že je to všechno o hlavě, nebo že ta hlava se musí, co si pod tím mám představit? To je nějaká psychoanalýza, uvede vás někdo do hypnotického spánku a trochu vás přetaví? V čem spočívá, teď říkejte vy, Lukáši, Kateřina asi už ví, co mi na to řekne. Já jsem chtěl dát přednost dámě, ale odpovím. No ona se tady ptá dneska, víte. Tak já jsem si toho všiml trochu. Přiznám se, že ten fotbalový klub teda neznám, ale... On už neexistuje, no. Asi 40 let. Dobře. Teď jsem trochu zapomněl tu otázku.
Co je to ta hlava u sportovce? Co si pod tím má laik představit? Strašně moc faktorů. Asi v každém sportu je to nastavený trochu jinak, ale myslím si, že ve všem je to naprostý základ, aby člověk za prvý musí věřit sám sobě a těm svým dovednostem, a v tom našem sportu na divoký vodě je to především o té hlavě, protože já si myslím, že řekněme, ta světová špička jezdí dost podobně a na těch, my třeba občas jezdíme tréninky společně, kde si to měříme a ty rozdíly nejsou tak velký, ale pak když přijde opravdu na to lámání chleba a jede se ten závod, tak tam se rozhoduje a na té olympiádě bylo hodně vidět, že ty nervy extrémně pracovaly a některé třeba ty finálové jízdy byly hodně daleko k nějaký dokonalosti nebo k optimálním výkonům, ale prostě člověk na to není připravený a tím, že je to jednou za 4 roky a je to úplně něco jiného než všechny ty naše ostatní závody, je na to úplně jiná pozornost a člověk se na to taky přece jenom trošku jinak připravuje, tak se to do té hlavy dostává jinak. No a ne každý to takhle zvládne. Já se divím, že se mi to vlastně povedlo ustát to tak jak to bylo, ale třeba musím se přiznat, že před tou kvalifikační první jízdou jsem byl hrozně nervózní a už se mi dlouho nestalo, že bych se na startu takhle klepal. Lukáši, já mám na tebe 2 otázky. Ta první bude krátká. Doufám, že když tě pozvu k sobě na Radiožurnál Sport na dlouhé povídání, protože dneska toho moc nestihneme, takže přijdeš. Ale tu hlavní otázku, kterou teď tady ve Stromovce mám, je otázka na tvého taťku, bývalého vynikajícího C2-kaře, jestli to říkám správně, olympijského medailistu, který je ale zároveň tvým trenérem. Takže určitě je to člověk z nejpovolanějších, ale zároveň je to táta. Jak to spolu dáváte? Pošlete se občas do háje, případně jako jak to soužití otec, syn, závodník, trenér mezi vámi probíhá? Tak já si toho pozvání moc cením a přijdu velice rád. No s tátou trénuji nebo fungujeme v té roli trenér svěřenec poslední 3 roky, jestli se nepletu, a je to někdy poměrně dost komplikovaný, obzvlášť na těch soustředěních, když jsme někde jakoby delší čas a když společně pak trávíme opravdu 24 hodin denně, protože v Praze to tak není a tam je to opravdu víc na tom, že on je prostě můj trenér a někdy to samozřejmě tak úplně nevypadá, hádáme se a asi si k němu třeba dovolím víc než někdo jiný, ale na těch soustředěních je to opravdu trochu na hlavu, ale jinak si myslím, že to funguje docela dobře. Asi jsme trošičku jiný v tom, že my jsme oba hodně takový, že si stojíme za svým, takže je těžký, aby jsme se na něčem shodli, ale pak zase třeba při tom závodě já na jeho rady dám hodně a tam ten problém opravdu není a vždycky se dokážeme shodnout a většinou se nám podaří najít to nejlepší řešení. Jak to přijde, že zrovna ve vašem sportu tak je několik vlastně těchto rodinných klanů, jestli to tak můžu říct v tom dobrém, tak to jsou Rohanovi, to jsou Prskavcovi, to jsou Fuchsovi, jsou to vlastně i Hilgertovi. Jak se Polertovi. Polertovi, nezapomeneme na Polertovi. Toto vodáctví, on je tady někdo od Polertu? On je tady Jára Polert, já ho tamhle vidím vzadu. Pravda. No ale pojďme k té otázce. To má ten sport, to vodáctví nějakého společného jmenovatele, že je to vlastně takový rodinný podnik? Nebo je to náhoda? Já si myslím, že to je úděl trochu těch malých sportů, že za prvý ono tam těch trenérů není tolik a tím, že nevím, jestli se dá říct, že by se to jako úplně dědilo. Určitě třeba v tom mém případě to tak nebylo. A ani nevypadalo moc nadějně, že bych ten sport dělal nějak dlouhodobě v těch začátcích. Ale já jsem vlastně s tátou nikdy netrénoval a dospěli jsme k tomu až v tom, řekněme, jako pozdějším věku, když už jsem byl na nějaký jako závodní úrovni a bylo to spíš kvůli tomu, že jsem vlastně skončil u Jiři Prskavce, jakož nás tam bylo moc v té tréninkové skupině a neměl jsem moc jako na výběr. Není to jako ve fotbale, že byste vyhodili trenéra a vybírali z 10. To. My jich máme pár a najít toho ideálního není vždycky jednoduchý, takže my jsme si řekli, že to zkusíme spolu. A i když to někdy skřípe, tak se to asi docela daří, to vypadá. Lukáši, je po olympiádě jednoznačně vrchol sezóny, ale na druhou stranu vám, vodákům, sezóna nekončí. Vím, že budete závodit na Lipně, ale především, že vás ještě čeká v září mistrovství světa. Tebe teď čeká určitě bezpočet oslav, mediálních a dalších povinností. Co s tím mistrovstvím světa uděláš? Tak pro mě pořád mistrovství světa je velká motivace, protože já když v reprezentaci už pár let jsem, tak jsem na mistrovství světa startoval pouze 2x.
díky různým okolnostem a nikdy jsem nebyl ve finále, což je trochu ostuda, když mám teďka teda medaily z olympiády, takže rád bych to napravil. Na druhou stranu, myslím si, že ten návrat do toho tréninku bude hodně těžký, protože jsme vlastně domluvení, že si nám teďka 14 dnů úplný volno a pak se do toho zkusím vrátit, ale myslím si, že sama nejlíp víš, jaký to bývá. No já si to právě pamatuju, že po Nagánu jsem během měsíce měla plus 6 kilo, takže to není vůbec jednoduchý a měla jsem co dělat, abych se vrátila do nějakého sportovního režimu na tu následující sezonu, ale ty jsi vlastně v půlce sezony teprve. Já mám vlastně teďka týden od závodu přesně a už jsem si taky jakoby pár kilo přidal a nevím, no. Někdy si asi zajdu na vodu během těch 14 dnů, mě za to ježdění hrozně jako baví a chybí mi to, já bez toho dlouhodobě nevydržím, ale přece jenom ten denodenní trénink je na úplně jiný úrovni, ale to mistrovství světa je velká motivace a je to až na konci září, takže myslím si, že za ten měsíc a půl se dokážu dostat do nějaký formy, abych tam minimálně neudělal úplnou ostudu. Kateřino, a co ty běžky? No to já jsem teda nevěděla, jestli nám na to zbyde čas, ale já mám k tobě velmi speciální vztah právě přes tátu, protože my jsme vrstevníci a my jsme se potkávali na soustředění ve Vysokých Tatrách. Já jsem tam vlastně trénovala mezi světovými poháry a táta tam se svými parťáky byli na soustředění a dokonce si ode mě bral běžky mazusky, buď to byl teda táta, ale anebo kolega Šimek, ale jsem skoro si najisto jistě jistá, že to byl taťka, tak nevím, jestli náhodou u vás ve sklepě takový šedivý mazusky ještě nejsou, ale to jenom, že k vaší rodině mám opravdu bližší vztah, nejenom díky tomu, že jsem sama na vodě na těch hladkých tratích kdysi jezdila, ale že opravdu s tátou jsme se potkávali během té sportovní kariéry velmi často. Byl to opravdu táta, musím to potvrdit a my to máme asi v rodině, protože já jsem si zase bral od Markéty Vondroušový tenisovou raketu, takže my jsme asi takový sběratelé. A s ní jste hrál s tou raketou? Tak vzhledem tomu, že jsem včera přiletěl, tak jsem ještě neměl příležitost, ale rozhodně s ní hrát budu, ale budu hodně opatrný. Na tu raketu? Samozřejmě. Protože ta už dneska má velkou cenu, že? No, to pro mě má neskutečnou cenu, ale doufám, že bude hrát sama, jako já jí moc nepřidám. Lukáši, ještě jedna taková otcovská, nebo spíš možná fotrovská otázka, co škola? Tak škola dobrý, já už bych měl pomalu finišovat a vlastně mi chybí dopsat diplomovou práci, ale přiznám se, že jsem na ní poměrně dlouho nešáhnul a neotevřel jí, ale chci to dokončit. No, můj plán je, že v lednu budu mít hotovo, tak doufám, že se to povede. A téma té diplomky? Téma té diplomky je olympiáda v Riu a mediální obraz vybraných sportovců. No, není to moc zajímavý téma, ale myslím si, že k tomu je co napsat. Mediální obraz vybraných sportovců, kteří tam budou? Tak je to Lukáš Krpálek, Jiřa Prskavec a Bára Špotáková. Tak to se píše snadno, ne? To ještě bychom měli říct, co je to za školu, kterou studujete? Studuju mediální studia a no samo, nevím, no, někdo to musí psát. A jak říkám, no, v těch posledních měsících jsem se k tomu nějak úplně nedostal, ale věřím tomu, že po té sezóně třeba v říjnu si na to čas udělám a chci to dokončit, protože mi to už trvá nějak dlouho a rád bych to měl hotový. Tak tohle uzavřeme, tak za 3 roky vás spíš budeme vidět a číst jako novináře anebo sledovat v Paříži na olympiádě? Nedokážu odhadnout, ale rozhodně bych byl mnohem radši v té roli a byl v té Paříži. A tím vlastně jsem získala nahrávku na svoji ještě další otázku, která se týká prostoru ke zlepšení. Prostě stříbrná medaile je krásná mezi námi, ale prostě zlato. Asi si viděl u Jiří Prskavce, že je to ještě o kousek něco lepšího. Kde je v tvé jízdě, v tvém tréninku prostor pro zlepšení, aby si se třeba pokusil bojovat i o zlatou medaili? Tak já se přiznám, že moje motivace asi není jako medaile nebo nějaký úspěch. Já si myslím, že jsem toho dokázal už víc, než jsem jako mládí čekal a sám jsem trochu překvapený, ale moje jako hlavní motivace je, že pořád cítím, že se na té vodě můžu zlepšovat a to mě na tom asi jako nejvíc baví a tím, že já vlastně přehazuju a jsem první, kdo jakoby ujel v těch singlířích medaily, tím, že si přehazoval na té olympiádě, tak já vlastně na té mé nedominantní straně se furt jako učím a pádlu na ní poslední 3 roky, takže tam pořád si myslím, že se mám jakoby hodně kam posouvat a to bych chtěl jakoby nejvíc zlepšit a vypilovat
takové jako téměř dokonalosti. A je to trend přehazovat pádlo pravá, levá strana? Aby jsme to vysvětlili, asi ne každý to přehazování úplně chápe. Je to něco progresivního, co třeba do budoucna budou dělat všichni kanoisté, anebo je to tvoje specialita? No ono, mezi námi singlíři je to docela vášnivý téma, hodně sportovců nebo těch kanoistů se na to kouká, takže je to vlastně takový jako zesměšňování, nebo jak to říct, jako dehonestace toho pádlování na té kánoje, že vlastně nepádlujeme na té přes ruce, ale přehazujeme si to pádlo, ale my jsme to okoukali od singlířek a tím, že ty naše tratě se furt vlastně dělají těžší a těžší, tak já si myslím, že do budoucna to bez toho nepůjde a je to jakoby obrovská výhoda, když člověk má tady tu možnost a ví, nebo věří si, že na té druhé straně, když si přehodí, tak to zajede, protože ono je to mnohem jednodušší a hlavně si člověk odpočine a pak ty síly v té spodní pasáži jsou jakoby na úplně jiném levelu a to v tom Tokiu byla obrovská výhoda. Lukáš, ještě jednou gratulujeme ke krásnému olympijskému úspěchu a děkujeme, že jste se zastavil tady na pódiu ve Stromovce a byl ve vysílání Radiožurnálu a Radiožurnálu Sport. Lukáš Rohan, děkujeme. Kateřina Emons, bývalá česká sportovní střelkyně ze vzduchovky a malorážky, držitelka 3 olympijských medailí a tak dále a tak dále. Dobrý den, Kateřino. Dobrý den všem. 2 Kateřiny na jednom pódiu. Kdy se nám to zase povede? Kde máte děti? Tady. Někde sportují. Od rána tady sportují a nemůžou se toho nabažit. Myslím, že budeme muset přijet určitě ještě zítra. Z úst Davida Nekvindy padala zejména jména Jiřího Přívratského a Petra Nymburského. Řekla byste, že to jsou kluci, o kterých ještě uslyšíme? Stoprocentně. Ti kluci ještě potřebují a maličko vyzrát. Já nedivím se, že to na ně dolehlo. Jirka přece jenom těch zkušeností ještě neměl šance tolik pozbírat. A tohle to je samozřejmě velký nápor. A myslím si, já ho osobně moc neznám, ale působí na mě jako velice jako kluk, který prostě od sebe očekává. Přesně to, na co má. A já si myslím, že to tam předvedl, že může být spokojený, až to bude zhrnovat třeba za 14 dní, že to trošku vystřízlivý a že bude spokojený celkově s tím výkonem. Samozřejmě si tam zhodnotí, a dneska už jsem ho i slyšela v rozhovoru, to hezky jakoby hodnotí, že tam byly některé věci, které se třeba nepovedly, které si vezme do tréninku, ale je schopný si vypíchnout i ty hezké věci, to si s Petrem po závodě řekli a já mám obrovskou radost, že ty kluci jako pracují spolu, jo, že jsou jeden tým, že si rozumí, to je moc dobrý. Katko, střelba vozí medaile v celku pravidelně z posledních olympiád. Já se přiznám, že jsem v ní like. Prostě těch disciplín je tolik. Něco se střílí venku, něco v hale, něco jsou prostě broky, něco je puškou a tak dále. Zkus to ze svého pohledu, kdy samozřejmě ty jsi byla specialista právě na tu pušku, ty disciplíny trošičku lajkovi představit, ať víme, co znamená jakoby příprava, v čem jsou rozdílné, co je ten základní rozdíl a tak. Jo, tak a úplně základní můžeme říct, že brokový střelby mají skýt a trát. To si myslím, že dneska už asi každý vidí. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu. To byly vlastně moje disciplíny a my střílíme na 2 vzdálenosti. Střílíme na 10 metrů, což je kryté v hale, a na 50 metrů, což se vždycky střílí venku. Tam jsou právě ty povětrnostní podmínky, které s tou střelbou většinou docela hezky zamíchají, takže tam je ještě umění vlastně předsazovat a pracovat s tím větrem, který se chová svým způsobem trošku jako voda, takže je malinko předvídatelný a my tam máme nějaký vlaječky, se kterými můžeme pracovat. No a pak tady máme pistolové disciplíny, kde je taky 10 metrů v hale, vzduchovky, 50 mají taky venku a pak tam mají ještě 25 a rychlopalky. Dá se říct, a případně jak to berou střelci, která z těchto disciplín se bere třeba uvnitř vašeho sportu jako královská? To se musí fakt rozdělit na ty broky, tam já to nejsem vůbec schopná hodnotit. U pistolí to bývala, myslím, Libovolka, na těch 50 metrů, 60 jedený závod, to byl hrozně těžký závod. Martin Tank tam absolutně exceloval v tom, byl výborný. No a u nás je to 3x40, ta disciplína, kterou dneska ti dva kluci stříleli na olympiádě a teď už jí střílí i holky. To ještě, když já jsem závodila, tak my jsme měli vlastně polovic, my jsme měli 3x20. Když se člověk dnes podívá na tu malorážku, je to ještě puška?
Vypadá to trošku jako z vesmíru, jo, to já vím, tam a určitě tam hodně, hodně roli tam hraje design, já musím ale jako za sebe říct, že čím jednodušší, tím lepší. Jsou to asi jako v každém sportu, jsou tam designový takový jako vychytávky, že to jako hezky vypadá. Některé věci jsou tam i opodstatněné, nějaký třeba odlehčení nebo v určitých partiích té zbraně, ale já jsem sama měla radši ty robustnější, takový ty betelnější zbraně. Když nastupují holky v disciplíně, v které vlastně ty si závodila, nebo v té nejbližší, co to s tebou v současné době dělá už přece jenom pár let po konci kariéry? Mě to zajímá i z mého vlastního pohledu. Díváš se už jenom jako divák, nebo tak trošku seš pořád ještě u těch terčů a prožíváš to, co by si sama dělala a tak? Jo, já myslím, že ty to víš moc dobře, že na to se už úplně nedá koukat asi nikdy jako jenom jako divák. Ale když vidím ty závody, tak samozřejmě do mě jdou veškeré ty emoce, který jsem tam prožívala a cítím se, jako kdybych na té čáře byla sama. Jako nejde to úplně jako odpoutat, jo? Tadyhle ty emoce, o to prostě nejde, no, mě aspoň mě ne. Tak vy jste se úplně neodpoutala od toho sportu, nejenom tedy, že vedete děti ke sportu, teď jste měli víc času v době toho covidového polouvěznění doma na vaší velké zahradě, tak jste tam určitě mohli sportovat, ale vy spolupracujete i s českými biatlonisty. Ano. Mhm. Jaký je rozdíl mezi střelbou biatlonistů a tou střelbou, o které se tady bavíme, tou letní? No, je tam ten rozdíl samozřejmě v té rychlosti, že máme statickou střelbu, je to takový jakoby vytrvalostnější sport, ale máme k tomu taky menší terč, jo, menší tu záměrnou zónu a oni to mají ve velké rychlosti, ale zase mají ten terč adekvátně k tomu větší, že nemají k tomu to střelecké oblečení a tak. Ale ten základ toho vlastně té střelby je úplně stejný. A to se teďka snažíme jakoby tam ještě víc vpravit do té přípravy střelecké v rámci biatlonu obecně, aby ta příprava opravdu už měla takový profesionální střelecký punc, aby jsme se tam trošku posouvali a ten trénink té střelby tam byl trošku víc zastoupen, alespoň jakoby i tou hlavou, jo? Že tam je taky potřeba být na ten trénink dobře připravený i psychicky. Vy spolupracujete s českými biatlonisty, pokud se nepletu, Matthew, váš manžel s Američany. No. Proč ne z Čechy? Tak on už byl zabraný. Ono to vzniklo trošku náhodou, protože opravdu Jirka Hamza mi jednou zavolal a ptal se na Meta, ptal se, jestli by bylo možnost třeba, aby navázal nějakou spolupráci s českým biatlonem, ale už tenkrát věděl, že Met už byl, myslím, druhým rukem u amerického biatlonu a zrovna to tam začalo fungovat. Nebylo to úplně lehký začátek, protože ten přístup té střelbě nebo ke střelcům jako takovým byl takový, jako co ty mi můžeš dát, to je úplně něco jiného. Ale on si za tu druhou sezónu už cítil, že tam prostě že se to mění, že se tam hezky navázal na ty trenéry a že se to mění k lepšímu a chtěl tam zůstat. Tak jsem tak jako v nadsázce prohodila, no kdybych vám někdy mohla být platná, tak to můžeme se o tom pobavit, no a hup a za půl roku mi volal znova, že by bylo fajn, kdyby jsme se sešli a je z toho krásná spolupráce, který já si hrozně vážím. Katko, ty jsi říkala, že tvoje děti tady dnes ve Stromovce obíhají jednotlivá sportoviště Olympijského parku. Ano. Který sport je uhranul? A dá se ve vaší rodině vlastně vyhnout střílení? Hele, dá se vyhnout střílení, určitě. Jako my je do toho vůbec jako nelámeme ničím, ale oni se tak jako přirozeně zajímají. To není úplně, že by se tomu mohli vyhnout už ze své vlastní zvědavosti, protože zvědaví jsou. Přemýšlím, co je tak jako zaujalo nejvíc. Tak holky dneska, když se probudili, tak neřekli ani ahoj mami a rovnou se ptali, jestli už můžou na ty kola. Takže tady holky úplně pohotily bajky, protože brácha se zamiloval do horských kol, takže brácha teďka jezdí, tak oni taky musí. Ale jinak je tady baví úplně všechno. Jako já musím tady poděkovat veškerým dobrovolníkům, protože dobrovolníci tady na festivalu v Praze jsou naprosto báječní a těm dětem se fakt věnujou a ty děti to hrozně baví, nejenom naše, ale všechny. Kateřina Emons, která je naším hostem ve speciálním vysílání Radiožurnálu a Radiožurnálu Sport z Pražské Stromovky, se stala ambasádorkou olympijského festivalu a jedním z jeho cílů je přivést děti zpátky ke sportu. Jak se to dělá? Nadšením. To je takový jako
to je takový zápal, jo. A já právě hrozně tady děkuju těm dobrovolníkům, že jsou skvělí, protože oni ten zápal fakt mají a to se krásně předává. Nejlepší je to samozřejmě od rodičů nebo od těch blízkých lidí, u těch dětí. To je, když něco rád děláte a děláte to s láskou, ty děti to vycítí a jdou potom taky, protože prostě vás to baví, tak je to taky baví. No, to aspoň zkusí. Teď nás možná poslouchají někteří rodiče, kteří přemýšlejí o tom, že by své dítě dali na střelbu. Mm-hmm. Kdy je správné začít, kam s nima přijít, s čím začínat? Prostě dej takové ty obecné rady pro začínající střelce. Dám. Já jsem v tom trošku nepopulární, protože já poradím, aby nespěchali do té střelby. Tam pokud třeba přijdou v nějakým 14. roce, není pozdě, naopak to tělo potřebuje vyzrát. Já nerada vidím děti před 14. rokem u střelby, protože je to statický sport, který to tělo extrémně zatěžuje, ten pohybový aparát. A pokud to tělo není vyzrálý na to, aby tu statickou zátěž pobralo, tak není vůbec vhodný, aby s tím začínali, ale nejde jenom o tělo, ale i o tu hlavu. Je tam ty střelci už musí vnímat to svoje tělo a ty děti toho prostě nejsou schopný a při té všeobecné přípravě oni se tohle to všechno jakoby naučej vnímat se, naučej se mít rádi ten pohyb a naučí se taky nějakýmu jakoby drillu. Jo, sportovnímu, aby zjistili, co je těžký trénink, protože nejhorší je, když nám přijdou jako děti a dělají jenom střelbu a potom, když už se chtějí jako posouvat dál, tak zjistí, že jako jenom to střílení úplně nestačí. No. Takže jakýskoliv sport je správná příprava k tomu, aby se jednou stali střelci a dorazili k vám do klubu? Ano, přesně. Všeobecná příprava je úplně optimální. Jako čím budou komplexnější, zdatnější, vybudou si prostě ty dobrý návyky, tím líp. Víte, co by mě strašně lákalo? Kdyby k vám na vesnici přijela pouť a vy jste si šla zastřílet do střelnice. Jak by to vypadalo? No, byste je zrujnovala, ne? A i to záleží na tom, jak mají nastřelený ty zbraně. Strašně. Já to potvrzuju. Někdy je to teda jako záludný, no ne? To sranda, ale dává to šanci těm ostatním, že jo? Jo, že to tak jako tam dají přes zrcátko zezadu, jako to bylo v těch westernech. Ještě pojďme k těm olympijským festivalům. Tady je vlastně nová zábavně vzdělávací zóna, která se věnuje hodnotám a symbolům olympiády. Je tohle přenositelné také k dětem? No samozřejmě, určitě je. Záleží, kdo to přenáší. To je právě ten zápal, jo? Když to přenáší někdo, kdo prostě to v sobě má, tak to se přenose, to je jedna radost. Určitě. Tak vy ten zápal máte? Jo, tak mě sport baví, to já myslím, že tady nás všechny sportáky sport baví a děláme to ze srdcem a s láskou, tak ono to ani jinak nejde. Ale vy jste chtěla na olympiádě plavat původně, jo, ne? Jo, dlouho. Pak jsem zjistila, že nejsem delfín, takže... Ale jako ještě mě zafungovala jedna věc, který se právě teďka snažím vyvarovat u svých dětí. Už jsem to bazénu měla plný zuby, protože jsem tam byla vlastně od 4 let do 13, což je 10 let a to je strašně dlouhá doba. A znala jsem fakticky jenom bazén. A já už jsem pak dlouho nechtěla do bazénu vůbec jako vkročit, jo? Už jsem toho měla opravdu plný kecky. Tak to mě zase přišlo takový zbytečný, tak to byla moje poučka a teďka dětem spíš se snažíme právě takhle ukázat co nejvíc těch možností, aby si sami vybrali, co je bude bavit. A to byl váš tatínek, který přišel a řekl neplav, ale střílej? Ne, to bylo moje vlastní tělo, protože já jsem se budila bolestí, mě bolely klouby, jak jsem rostla. Tak v tom 13. roce mě všechno strašně bolelo a pak taky mě všechny připlavávali, že jo, ti, kteří trénovali méně třeba, tak byli rychlejší, jak už jsem taky i pochopila, že asi prostě vlohy na to úplně nemám. Co se stane? Nám se tady teďkon krásně rozpršelo. Mě by teda ale zajímalo, když už vidím tyto podmínky, když prší střelcům během závodu. Co to znamená právě u těch venkovních disciplín, trap, skýt, případně ta puška na dlouhé vzdálenosti? Co s tím může potom závodník dělat vlastně, když takhle mu začne potom pršet na flintu nebo na vaší zbraně? My jsme takový zhýčkaný, takže my jako tady, jo, my bychom byli pod nějakou střechou, maximálně jako ten odraz na tebe jde, ale to nic není, ale déšť, to jsou dobrý zprávy, protože nefouká, to je dobrý. Jo, takže většina vždycky má radost, že když takhle hodně prší, tak prostě ten vítr tam není. A nejhorší je, když je jako silný vítr ze strany na stranu, to potom s tím závodem, s těma výsledkama hodně cvičí, ale zase to nahrává těm, kteří s tím umí pracovat. Děkujeme za rozhovor Kateřině Emons. Já děkuju za pozvání. Přejeme hodně zdraví a hodně intenzivní šíření všech těch olympijských myšlenek a nálady. Mějte se hezky. My nás snažíme se. Děkuju za pozvání. Mějte se krásně. Děkujeme. Ahoj.
olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.